Dobrý večer. Tak vidím, že už mikrofon funguje. Moc vás zdravím, všechny, kteří jste přišli si poslechnout druhou debatu z cyklu Praha udržitelná. Je to cyklus, který připravuje nezisková organizace Arnika ve spolupráci s městskou knihovnou. No a ten název té dnešní diskuze je Metropolitní plán, podtitul je Jaká Praha bude. Já se jmenuji Táňa Zabloudilová a dneska budu moderovat. Ten důvod výběru toho tématu je velmi jednoduchý. Metropolitní plán je jeden z nejdůležitějších dokumentů, které budou určovat, ovlivňovat vývoj Prahy. A je to dokument, který se připravuje už od roku 2012. Měl být původně hotový loni, ale sešlo se obrovské množství připomínek, skoro 46 tisíc. Drobná část z nich se pořád ještě vypořádává. Bude připravený k veřejnému projednání v první polovině příštího roku a vstoupit v platnost by měl v roce 2023. Na to, jak je to důležitý dokument a jak dlouho se připravuje a také s přihlédnutím k tomu, že existují některé velmi silné kritické hlasy z řad odborníků a ten proces té přípravy taky nebyl bez dramatických momentů. Možná si někteří z vás vzpomenou na odvolání tehdejšího šéfa IPRu Petra Hlaváčka, dnešního radního pro územní rozvoj, kvůli nekomunikaci autora metropolitního plánu Romana Kouckého. Tak s přihlédnutím ke všemu tomuto je v té obecné debatě poměrně málo důležitých informací o charakteru metropolitního plánu. Ne, že by IPR dostatečně nepředstavoval metropolitní plán, určitě těch prezentací bylo poměrně hodně, už od roku 2013, kdy byl prezentovaný takzvaný duch plánu, to znamená nějaké základní principy toho metropolitního plánu. Taky se do médií docela razantně vlomilo téma nerozšiřování města do krajiny, ale chyběl vybudovaný nějaký kritičtější prostor pro diskuzi, kde by se mohla diskutovat nějaká slabší místa plánu a kde by se mohly přinášet různé alternativy a kam by se mohly vpouštět taky různé kontexty. Proto je ta dnešní debata koncipovaná jako setkání tří odborníků z různých oborů. Ti dnes večer budou prezentovat materiály, které právě vpustí do té debaty různé kontexty a mohou upozornit na různé stránky metropolitního plánu, které stojí za tu debatu. Naše dnešní pozvání přijal pan Karel Majer, vedoucí ústavu prostorového plánování Fakulty architektury ČVUT, který bude prezentovat jako první. Taky pan Martin Ouředníček, sociální geograf, vedoucí výzkumného týmu Urbání a regionální laboratoře Urlab. Ten je tady taky s námi vepředu. A potom ještě později se k nám připojí pan Petr Svoboda, advokát se specializací na právo životního prostředí z právnické fakulty Univerzity Karlovy. Úplně přesně ten večer bude vypadat tak, že začneme prezentací pana Karla Majera, budeme pokračovat prezentací pana Martina Ouředníčka a pak bude nějaká chvilinka na pár dotazů, můžete je samozřejmě klást i vy a potom by se k nám měl připojit pan Petr Svoboda, který připojí tu svoji poslední prezentaci a následně celou tu diskuzi vlastně dokončíme. Končit bychom měli asi za hodinu a půl. Takže to je ode mě pro tuto chvíli všechno a bude teď následovat prezentace pana Karla Majera, která má název Evropská praxe v územním plánování. Já už mu předávám slovo. Děkuji. Já jsem si připravil povídání na téma vlastně porovnat, jak se plánuje v některých městech kolem nás, která jsou srovnatelná s Prahou. Konkrétně Vídeň, Berlín a Mnichov a potom bude něco o Praze. Čili je to tak trošku jako trošku někde mimo tu horkou momentální realitu. A ta inspirace je z toho, že když se začínal připravovat metropolitní plán, tak vlastně se z IPRu ozývalo, že tato města budou konkrétně Vídeň a Mnichov budou tou hlavní inspirací pro zpracování pražského metropolitního plánu. Tak já se teď pokusím ukázat, jak to tedy
vypadá. Tady je úplně na začátek jakási zákonná struktura těch plánů, tak jak je ovlivněna tedy samozřejmě národní legislativou, českou, německou a rakouskou. Shodují se ty národní legislativy celkem pochopitelně v tom, že existuje nějaká úroveň, tedy úroveň celostátní, národní, existuje úroveň regionální, existuje úroveň celoměstská a potom nějaká lokální, čili části toho města. A to vlastně ty legislativy všechny mají vlastně, dodržují tento princip. Je to trošku zkomplikované tím, že Rakousko i Německo jsou vlastně spolkové státy a v Rakousku dokonce neexistuje pro celorakouský něco, jako my máme stavební řád, tak oni, stavební zákon, tak oni takového nemají. Oni mají ty jednotlivé spolkové země, takže tím se to trošičku liší. No a tam máte teda nějaký název, jak se to jmenuje. Já vás se pokusím provést teda těmi jednotlivými stupni v těch národních legislativách, něco k tomu vždycky říct. Tak začneme Vídní, hlavním městem našeho mocnářství. Vídeň má vlastně, Vídeň je samostatný spolkový stát, nebo spolková země. Takže vlastně to plánování se odehrává ve Vídni a potom se odehrává v těch dolních Rakousích, což je ta něco jako u nás Středočeský kraj, který obklopuje tu Vídeň. Má teda ten metropolitní region, vlastně tím pádem se nedá plánovat nějak závazně, podobně jako je to v Praze. Potom má strategický plán města, který se jmenuje STEP, Strategische Entwicklungsplan. Potom je plán města, který je jaksi obdobou našeho územního plánu a potom jsou regulačně zastavovací plány. Čili zase se to nějak zvlášť neliší. Tady je tedy, tohle je ta dolnorakouská vlastně, ten dolnorakouský plán, který tu Vídeň má jaksi uvnitř. A tohleto je dokument, který si vydalo město Vídeň, který jako sahá mimo tu vlastní Vídeň. Má tam nějaké rozvojové osy. Všimněte si, že součástí vlastně toho aglomeračního prostoru je i Bratislava. Což je celkem pochopitelné. Víme, že mezi Bratislavou a Vídní se běžně dneska dojíždí do zaměstnání a že občané Bratislavy vlastně si staví své suburbální příbytky na rakouském území. Tak to je jakýsi jenom orientační dokument. Teď, když se dostaneme do té úrovně toho celoměstského plánování, tak je teda ten strategický rozvojový plán, který definuje nějaké rozvojové oblasti město rozvoje prostorové města. Já se omlouvám, takhle předpokládám, že ten dokument potom budete mít jako k dispozici. Zeptám se, jo, bude to tak? Že to nemůžu asi celý tady jako vykládat, protože to bychom tady byli velice dlouho, takže jenom to je takový jako průlet těmi dokumenty. Čili tady jsou nějaké rozvojové prostory, které jsou nějakým způsobem vymezené. Čili je to taková ta úroveň opravdu strategická. A existuje plán udržitelné mobility, který je vlastně svým způsobem jakýmsi závazkem, který říká, jaký podíl cest se bude odehrávat auty a jaký podíl se bude odehrávat veřejnou dopravou. A vidíte, že ten plán pro rok 2025 říká, že by mělo být 80% cest ve Vídni veřejnou dopravou, což jako si myslím, že je velmi reálné. Praha to má, myslím, že má necelých 80 taky. Jo. Takže to je součást vlastně té strategie rozvojové toho města. Další součástí je systém celoměstské zeleně a otevřených ploch, který zase velmi podrobně vlastně říká, kde tedy budou ty rozsáhlé plochy zeleně, včetně jakéhosi strategického. Já teď tady nemám, jak bych to ukazoval. Kde tam vidíte tam prostě nějaké pásy, které vlastně mají propojit i v tom zastavěném území ty masivy zeleně. Tak to byla ta strategie. A teď se dostáváme k té obdobě našeho územního plánu, k
který začíná tím, že vymezuje chráněné prostory, chráněné zóny a stavební uzávěry, což je zase pro nás docela zajímavé a inspirativní. To, co je tam v té křiklavé červeni, to jsou vlastně ty stavební uzávěry. To jsou prostory, ve kterých se nepřipustí vůbec žádná stavba. Jsou v té části východní, taky proto, že tam vlastně to je místo, kde je největší tlak vlastně na development, protože ty polohy západní už jsou v podstatě obsazené a ono není kam jít. Tak to je začátek vlastně toho územního plánu a potom se dostáváme k tomu, co ten územní plán, co od něho očekáváme, čili to jsou funkční plochy. Tady je výřez teda v centra Vídně. Ta barevnost je trošičku jiná, než je u nás, ale myslím si, že to je prostě... Když se podíváme na okraj toho města, tady vidíme, tam jak vidíte takový ten oblouk, jo, tak to je vlastně nový jakýsi satelit, vybudovaný na okraji Vídně, kde končí metro. A vidíte, že okolo toho je to vlastně obšancovaný těmi stavebními uzávěrami. Na jich je teda potom ta fialová, to je vlastně nějaká pracovištní zóna. Nevím přesně, co se tam teda teďko děje. Tak to jsme byli na úrovni toho územního plánu. Teď se dostáváme na úroveň těch plánů využití ploch a taky těch zastavovacích plánů. Ty zastavovací plány, Bebauungspläne, jsou vlastně obdobou našich regulačních plánů. Čili pro obojí je tam vlastně jakýsi standard, který teda je potřeba dodržet. Týká se to hlavně těch zastavovacích plánů, protože těch je víc. A tam samozřejmě ta praxe může být velmi odlišná. Teď se omlouvám, tady to mám špatný pořadí. Tady jsou ještě takzvané plochy veřejného vydání, což jsou vlastně naším ekvivalentem jsou asi veřejně prospěšné plochy pro veřejně prospěšné stavby, jenomže tady se to týká teda jenom těch ploch ne dopravních a ne úses. Můžou podle rakouského práva to můžou být i plochy pro bydlení. Tady jsme ještě pořád v tom plánu tedy územním, on je to plán využití ploch, kde jsem to zase vytáhnul, jako vyzumoval, kde obdobně, jako to má náš metropolitní plán, tak jsou tam vlastně plochy těch veřejných vybavení vyjádřené značkou, ale ta značka, na rozdíl od našeho tedy metropolitního plánu, se týká konkrétního pozemku, čili ona je vztažená ke konkrétnímu pozemku. To znamená, není plovoucí. Tady je totéž pro zařízení pro energetiku. To je velké téma plánování v okolních zemích, čili tam se vlastně v tom plánu zachycují, kde budou teda zařízení pro energetiku, především ta drobná zařízení. A tohleto je vlastně, jsou plochy, které mají potenciál pro využití větrné energie a pro využití tepelných čerpadel. Dokonce to jde tak daleko, že tady vidíte vlastně okolí chrámu svatého Štěpána, kde jsou vlastně znázorněny ty části těch staveb, je to vlastně 3D, kde je vhodné umístit solární kolektory. Paradoxně to i na tom svatém Štěpánovi, tam to asi těžko bude, že jo? Ale je to prostě mechanicky udělané samozřejmě nějakou geoanalýzou ve 3D. Teď se dostávám do té úrovně těch zastavovacích plánů, čili těch jakoby regulačních plánů. Takhle nějak vypadá tedy návrh, který se zveřejní, proběhne nad ním nějaká diskuse a teprve potom se může stavět. Tady už je to teda na jiné lokalitě, už je to vlastně potvrzené, už je to teda závazné a podle toho teda probíhá ta zástavba. Tady máme ještě třetí příklad, ta metodika je pořád stejná. Tak to byl průlet Vídní. Teď se podíváme ještě do Berlína. Berlín vlastně stejně jako Vídeň
Město Berlín je spolkovou zemí, to znamená, že kolem Berlína je všude spolková země Braniborsko, ale oni si s tím teda nějak dokázali poradit, takže existuje plán územního rozvoje regionu Berlín-Brandenburg. Jo, čili tento vlastně řeší jako jeden celek. U nás se tohleto naposledy podařilo v roce 1975. Potom je plán rozvoje města, a tam je hlavně v Berlíně samozřejmě, jak víte, velmi hořlavá otázka bydlení, tak je to plán rozvoje města se zaměřením na bydlení a potom jsou tam nějaké regulační zastavovací plány. Takhle vypadá tedy ten plán rozvojový těch dvou spolkových zemí. Docela trošku připomíná, až se potom podíváme, jak vypadá Zůrka Středočeská, tak zase jako ten obsah je velmi podobný, protože jsou tam nějaké rozvojové osy, jsou tam nějaké póly rozvoje a je tam nějaký zelený systém. A teď už jsme v tom rozvojovém plánu města Berlína, čili už jsme v plánování města, ale i tady existuje nějaká prostorová vize vlastně těch širších vztahů, to znamená, samozřejmě navazuje na to, co jsme viděli předtím. To znamená, že jsou tam nějaké zase směry rozvoje, ale i v rámci toho města, protože to město je tady, tak vidíme, že na těch rozvojových osách jsou nějaká sekundární centra toho města. Jdeme dál a jsme pořád v tom městském rozvojovém plánu. Je to už trošku vyzumovaný. Tady vidíte vlastně to centrum města, to je vlastně ten východní Berlín bývalý a západní Berlín, kde jsou vlastně ta celoměstská centra a je tam nějaký, pod tím je podbarveno, že vlastně jsou to nějaké centrální prostory. Plus jsou tady nějaká centra sekundární v tom městě a potom to jde dál, prostě na nějaká nižší. Čili to je vlastně základ toho plánování toho města, že vymezení teda těch rozvojových os a těch center. Tady ten plán jde dokonce ještě dál a řeší pro ta jednotlivá centra, jaká je poptávka nebo potřeba jejich rozvoje z hlediska, teď abych to řekl správně, vlevo je to z hlediska asi veřejné občanské vybavení a vpravo je to z hlediska teda toho komerčního zájmu tam do toho investovat, nebo ty poptávky. A vidíme, že to vybarvený teda zelená, žlutá, červená, co je červená, tak to vlastně říká, tak tam už teda ne. Když je to zelená, tak se říká jo. Ne, pardon, je to naopak. Tam je Geringer. Čili zelená je tam už teda jako ne, tam už je to plný. Žlutá je, no tak něco by tam ještě šlo a ta červená znamená, že tam vlastně jsou velké příležitosti ještě. Zase to trošku vyzoomujeme. To je detail vlastně uspořádání v centru toho města, kde zase jsou teda vlastně ta jednotlivá centra plus nějaké prostory plus takové ty typické městské třídy, které má Praha taky, že jo, které vlastně míří do toho centra města a kde prostě je ten život a kde to teda nějakým způsobem funguje. Další, co tady mám, jsou vlastně rozvojové výrobní plochy, to jsou ty modré, plus ještě jsou ty bledě modré, které jsou samozřejmě situovány teda spíš po obvodě toho města v těch okrajových částech. A zase se tam jaksi rozlišuje, jednak jestli jsou stávající, jestli jsou to přestavby, anebo jestli je to teda zelená louka a jak urgentní, nebo jak rychle to připadá v úvahu. Tenhle ten obrázek ukazuje tedy nějaké zase rozvojové póly, které jsou nějakým způsobem popsané. Ono to trošku už odpovídá tomu, co tam bylo předtím. A s tím, že se rozlišuje teda, do jaké míry to obsluhuje teda vlastně to bezprostřední zázemí, to obytné zázemí.
tady je zase jdeme jakoby pořád jsme ještě v tom jako v tom spodrobnění toho rozvojového plánu města, kde se vlastně vymezují jednotlivé rozvojové prostory a k nim stanoví se nějaké priority. Ty prioritní jsou teda ty červený, oranžový. Ty druhý jsou teda v druhém, jaksi v druhé linii. A potom v tom textu samozřejmě ke každému je teda, co by to mělo být. Trošku to připomíná vlastně bývalá velká rozvojová území. Nyní teda jsou to plochy v metropolitním plánu, jsou prostě pro ty podrobnější územní plány těch částí města. Tak je to něco podobného s tím, že zase to má tady jako, je to takový jako důsledně dovedený do těch priorit a do toho vztahu vůči tomu městu. A tady se zkoumá a jsme pořád ve spodrobnění toho celoměstského plánu, tak se vlastně zkoumá časová proveditelnost těch nových záměrů, kterých je tady, jak vidíme, spousta. Stahují se teda k těm jednotlivým sekundárním centrům, které vlastně zůstaly pořád stejně. A tím vlastně ten plán dává jakousi jednak orientaci, taky směrnici pro to, kam tedy se zřejmě půjde, a zřejmě to souvisí taky s budováním teda infrastruktur. A další plán je plán ploch pro novou bytovou výstavbu, nějakých rozsáhlejších, a zase nějak jsou nějak priorizovány a jsou tam vlastně identifikovány také vlastně i ty menší jednotky, kde je možné teda ještě stavět, v podstatě zahušťovat. Ještě tady máme další a to je vlastně ochrana sociálního prostředí a taky sanace, čili jsou to vlastně plochy, ve kterých by nemělo docházet k nějakým dramatickým změnám, kde by se mělo jaksi chránit vlastně to prostředí, a potom jsou tady plochy vlastně přestavby. Tohle to jsou sídliště na okraji Berlína Marzahn, že jo, slavný, kde to tím jádrem se má stát sociální město. Já jsem se snažil se jako dostat k tomu, co to přesně znamená, popravdě řečeno nevím, ale předpokládám, že je to tedy, že to souvisí s tou současnou krizí, kde vlastně jsou to plochy, na kterých zřejmě nebude možný zvyšovat nájem. No a jsou tam zase nějaká aktivní centra a jsou tam plochy pro asanaci. Jsou to ty žluté. Teď jdeme do centra Berlína. Samozřejmě to, co ukazují, tak to jsou všechno zmenšeniny. Někdy se to výřez, jak to prostě jde, aby to bylo vidět. Tady je to centrum Berlína. Kdo znáte Berlín, tohle je třída Unter den Linden. A tohle, co je vyšrafované, tak to jsou zastavovací plochy v centru Berlína, pro které se předpokládá vypracování těch zastavovacích plánů, nebo ty zastavovací plány už existují. A tady to vidíme v trošku větším měřítku. To jsou vlastně plochy, na kterých buď už existují, anebo se musí pořídit zastavovací plány. Vidíme, že pokrývají velmi významnou část toho města. Až se dostaneme k Praze, tak si vzpomeneme, že Praha má jeden regulační plán. A tohle to je už zase trošku historický, to je vlastně jakýsi masterplán toho vnitřního města, kde jsou vlastně zakresleny všechny nové záměry, včetně teda Královského zámku, dříve kulturního paláce. Tak a teď jdeme teda do toho detailu těch zastavovacích plánů, čili po našem regulačních plánů, kde ten zastavovací plán začíná tím, že vlastně jakési grafické zadání, které vyjadřuje ten veřejný zájem na tom, co v tom území jako má vzniknout. A tady je potom teda ten vlastní regulační plán, tak jak ho teda
ta firma zpracuje, jak projde teda tou diskuzí a tím zastupitelstvem. Tohle to už je trošku historické, to je zastavací plán na Alexanderplatz, čili vlastně v dobách DDR, to bylo vlastně centrum toho východního Berlína, tak tam vlastně taky je zastavovací plán na zahuštění dostavbu vlastně toho prostoru, včetně toho textu. Tady je potom teda ten oficiální dokument, který zase na tom webu visí. Tak teďko do Mnichova, tady je jakési schéma, tady potom jsou české překlady těch jednotlivých řádků, čili ten Mnichov zase je to spolková země Bavorsko, tam má nějaký zemský rozvojový program, potom je nějaký zemský krajinný program, oni mají krajinné plánování a to, čemu my říkáme územní plánování, tak je to tak trošku jako institucionálně oddělené. Potom je teda regionální plán, ty regiony jsou podstatně menší než je ta země, jsou vlastně menší než jsou naše kraje. Potom je zase, to má toho partnera v tom krajinném rámcovém plánu pro ten region. Potom je nějaká městská rozvojová koncepce, potom je teda ten územní plán, ten plán využití ploch a nakonec jsou závazné zastavovací plány. V Německu to funguje tak, že vlastně jediným závazným dokumentem je ten zastavovací plán. Všechno ostatní vlastně nemá tu obecnou závaznost, tak jako je to u nás. Ale zase tím, že vlastně veškerá ta rozvojová území jsou pokryta těmi zastavovacími plány a bez nich se to vlastně nedá začít, tak tím je ta závaznost ošetřena. Tohle to je teda ten regionální plán, že tohle to je teda ten Mnichov, tohle to je vlastně ten region, jinak takhle to vypadá po celém Německu, že to má vlastně ten prostor té městské aglomerace, potom je teda to zázemí žluté a jsou tady centra, která jsou v několika řádech, protože Německo a Rakousko nezrušilo na rozdíl od nás střediskovou soustavu osídlení, to je vlastně středisková soustava osídlení. Toto je ta druhá stránka, čili jsou to ty sídelní prostory, jsou to ty zelené prostory a je to ta infrastruktura, čili tím už se blížíme do toho takového našeho územního plánování. A tady je teda ta složka krajiny a rekreace, která víceméně je v té zeleni. Tohle to je spíš schéma, kde jsou nějaké regionální zelené tahy, což jsou vlastně plochy, na kterých jako chybí něco k tomu propojení, čili je to zobrazení vlastně jakýchsi záměrů na propojení masivu zeleně. Teď se dostáváme už do města Mnichova, kde opět vlastně to začíná tím, že pro to město jsou zase vymezena centra, tady je to celoměstské centrum, potom jsou nějaká centra druhého řádu a tak dále a tak dále. Včetně teda těch, co jsou nevybarvené, tak to jsou centra, která jsou jaksi k založení, která jsou plánovaná. Plánování zeleně je zase součástí, tady je samozřejmě důležitý ten zelený tah kolem řeky Isar a rozeznává to tedy různé druhy vlastně těch zelených ploch, včetně tedy ploch pro zemědělskou činnost. Tohleto je schéma, kde v tom Mnichově se připravují nějaké velké projekty, s tím, že se zase se rozlišuje velikost, kolik jako těch ploch, rozlišuje se zase jedná o bytové nebo o pracovní plochy a zda tedy už vlastně je vydáno, dneska bychom řekli územní rozhodnutí, anebo zda to je teda teprve plánovaná, připravovaná plocha. Tady je zase to, co jsme viděli v Berlíně, tak v podstatě vidíme tady taky, čili to jsou vlastně plochy určené pro výrobní činnosti. S tím, že se rozlišuje zase, kde to je, kde to jsou zelené louky, to jsou tyhle ty fialové. Potom jsou to revitalizace a přeměny a potom jsou to, je to rozvoj v podstatě ve stávajících plochách. Plánování dopravy je tady poměrně schematické.
protože vymezuje v podstatě nějaké koridory a potom stanoví vlastně nové, to jsou nové linky metra a ještě je tady, ne, pardon, to je tramvaj a tady je nová linka metra. Takže tady je to poměrně kusé. A teď se konečně dostáváme k tomu plánu využití ploch, který má zase teda ty funkční plochy, obdobně jako to známe u nás, anebo jako jsme to viděli v tom Berlíně. Tady je teda ten detail na centrum města, který má teda ty plochy fialové, což je nějaký vyšší vybavení. A tady je zase celkové vymezení ploch těch zastavovacích plánů v Mnichově. Ty zastavovací plány mají zase závaznou legendu, protože mají různé zpracovatele, protože jich je strašná spousta, tak aby se to domluvilo. Je poměrně bohatá. A tady je potom teda příklad nějakého zastavovacího plánu, který je samozřejmě velmi podobný tomu, jak vypadají naše regulační plány. Tady je teda pro výstaviště na ploše vlastně bývalo, myslím, že to bývalo letiště v tom Rýmu. Ale to je vlastně jakýsi, to jsou jakési širší vztahy těch zastavovacích plánů a k tím se zase pořizují jednotlivé dílčí zastavovací plány na ty jednotlivé lokalitky. Tak a teď se podíváme do Prahy. A Praha má tedy, Praha je zase kraj a zároveň město, to znamená, že se na ní vztahuje jak tedy plánování regionu, na úrovni regionu, tak na úrovni města. Čili Praha má zásady územního rozvoje jakožto regionální dokument. Potom má strategický plán, je tady v závorce, protože jak uvidíme, tak vlastně se toho, co se děje v tom území, tak úplně moc netýká. Potom je teda platný územní plán hlavního města Prahy, který je z roku 1999 a má tedy, jak už jsem říkal, jeden regulační plán a teď tedy se připravuje nový metropolitní plán. Tohle to jsou zásady územního rozvoje pro Prahu v podobě z roku 2014, který zase vymezují nějaká sekundární centra, je jich teda poměrně málo. A protože už je to starý, tak tady je teda metro D, že jo, tady je teda prodloužení metra B, protože v té době ještě zřejmě nebylo celý hotový. A jsou tady nějaká zona C, čili ty zásady územního rozvoje jsou do jisté míry podobné, až na to, že teda těch center je tady, jak vidíte, poměrně málo. Tohle je zurka Středočeského kraje, která tu Prahu jaksi vybarvuje jenom v tom smyslu, že tady je teda ta chobotnice vlastně té rozvojové oblasti Praha. Strategický plán z roku 1999, který byl vydán v zápětí po vydání teda územního plánu, tak má tohleto schéma, který zase pracuje tady s nějakými centry. Vidíte, že jich je tady víc, než to bylo. A jsou tady včetně nějaký nový, který měly vzniknout. Jsou tady nějaký nový rozvojové plochy. To je plán a tohleto je realita, jak to dopadlo. Čím je to červenější a tmavší, tím víc nových bytů se tam postavilo. A jako, že by to mělo nějakou souvislost s těmi centry, to tedy opravdu nemá. Strategický plán z roku 2008 už je v tomhletom, řekl bych, opatrnější, protože vlastně vůbec se tam není žádné schéma, vůbec tam jako nevidíte nic, co by se týkalo nějakého specifického území. Ten strategický plán je vlastně víceméně celý napsán pro celé území hlavního města Prahy a nezabývá se teda tím, jak se budou vyvíjet některé části. Tady vidíme, to znáte, je to porovnání vlastně platného územního plánu, který je zase obdobou těch německých plánů využití ploch. A toho metropolitního plánu je to totéž území, je to prostor podél plánovaného metra D do Písnice. Čili vlastně to pojetí toho metropolitního plánu je velmi odlišné od toho, co vidíme kolem nás. Když to zesumarizuju, tak jaké nástroje používá územní plánování v Praze? Dobře, tak má zásady územního rozvoje. Teď se připravuje vydání aktualizace těch zásad územního rozvoje, kde, pokud vím, tak ta centra už tam nebudou a nebudou tam ještě některé další. Bude to prostě podstatně stručnější.
Potom je teda ten platný územní plán, který má už mnoho změn a je to trošku jaksi nepřehledné. Jen ten návrh územního plánu, který je připomínkovým řízení, je ten jeden regulační plán v Anenské ulici, který ale teďko přestane platit, protože už je starý, protože zřejmě Praha nepožádá tedy o jeho obnovu, tam platí tam úplně nějaká lhůta, přestane platit. A v roce 2020 bylo 8 územních studií schválených pro rozhodování v území, to jsou ty vyčerveněné plochy. Tak takhle vypadá bilance. Já vám děkuju za pozornost. Tak já moc děkuju. My plynule navážeme. Vypadá to, že nám to půjde právě hladce, že všichni tři řečníci budou na sebe navazovat. A my teďka budeme poslouchat další prezentaci s názvem Metropolitní plán Prahy, prostorový rozvoj, lidé a mobilita. A v průběhu té prezentace by tady měl přijít třetí přednášející, pan Petr Svoboda. Tak dobrý večer, já především děkuji organizátorům za pozvání. Moje jméno je Martin Úředníček a jsem z Univerzity Karlovy z Přírodovědecké fakulty. Zadáním pro mne bylo podívat se na metropolitní plán trošku z jiné pozice. Moje profese je sociální geograf, takže mám blízko na jedné straně k urbanistům, ale na druhé straně k sociologům a k demografům. Takže to je zhruba, co je ta sociální geografie, velice stručně. Jako cíl příspěvku nebo to zadání nebo i strukturu, kterou bych vám rád představil, se bude opírat o vlastně čtyři takové body, které se týkají právě spíše toho sociálního prostředí, dopady na lidi v území, na jejich mobilitu a zároveň i na propojení Prahy a toho těsnějšího zázemí. Takže mezi ty čtyři body já jsem zařadil první vlastně takový ten leitmotiv metropolitního plánu, kterým je zahušťování kompaktního města, dále vliv metropolitního plánu na mobilitu, především na dojížďku. Třetím bodem je právě ta koordinace, která tady byla panem profesorem naznačena v některých těch západních koncepcích, ale mají dobře zpracovanou třeba Brno. A to je tedy koordinace rozvoje Prahy a Středočeského kraje. A jako poslední je vlastně takový bližší pohled na moji specializaci, a to jsou sídla a obyvatelstvo. Je to založeno na metodice, vlastně, kterou jsme zpracovávali pro posouzení toho metropolitního plánu nebo toho prvotního vlastně záměru a využili jsme k tomu vlastně porovnání územně analytických podkladů a vlastně silných, slabých stránek příležitostí a hrozeb a snažili jsme se vlastně vyhledat, jak ten metropolitní plán na tyto vlastně tu SWOT analýzu reaguje. Na začátek bych se ještě dovolil předtím, než přistoupím k jednotlivým bodům té analýzy, vlastně nějakou takovou obecnější tezi a možná je to takový i trošku provokativní střet profesí a my velice často vidíme, že územní plány jsou zejména třeba v malých obcích vlastně čistým produktem urbanistů a že velmi často tam schází pohled těch profesí, které by měly, dejme tomu, nějaké ekonomické, sociologické nebo geografické zakotvení, takže tady trošku možná potom do diskuze v rámci nějakého základního výzkumu nebo toho, co se snažíme produkovat na univerzitě, se dneska nacházíme vlastně v takovém pluralitním přístupu, to znamená právě to uplatnění mnoha pohledů je to, co vlastně v současném, dejme tomu, současném diskurzu nebo v současném vědním poznání těch našich disciplínách převažuje. Naproti tomu, když se ale potom podíváme na aplikaci toho, co se vlastně v tom urbánním prostředí v Česku děje, tak je to velice často vlastně setrvávání v nějaké deskripci a často potom ale i v rozhodování, ne na základě nějakého evidence-based,
ale spíše na základě, dejme tomu, nějaké dosti zkostnatělé teorie, ale i vlastně často rozhodování, tady byla už trošičku nastíněna ta kritika třeba pražského strategického plánu na rozhodování právě bez prakticky žádné evidence. Takže to je takový širší kritický pohled hned na začátek a já bych začal nejdřív vlastně takovým přehledem nebo i seznámením, jak to zahušťování, které často bylo deklarováno vlastně už v těch prvotních diskuzích, tady padlo už v roce 2013, 2014 velké prezentace na IPRu a vlastně to zahušťování se týká především toho vnitřního kompaktního města a je tam prezentován opravdu, jak si, když si to přečteme, nejvýše stojí ústřední myšlenka návratu ke středu, ke koncentraci energie a aktivaci celku. Takže to je opravdu taková až filozofický názor. My jsme řadu těch věcí diskutovali hned s kolegy na geografii, hned vlastně poté prezentaci a samozřejmě jsou tam vidět jak pozitivní dopady pro to město jako celek, ale i jeho metropolitní region, ale samozřejmě také některé negativní. Ty se týkají samozřejmě především toho nerozvoje, dejme toho prstence mezi tím kompaktním městem a tím, co je vlastně za hranicí administrativní Prahy, kde je určitá vlastně jakoby zóna nikoho, která je do značné míry tím metropolitním plánem limitována. Tady to je vidět zase na jiném výkresu, už přímo z toho metropolitního plánu, kde jsou vidět vlastně rozvojové plochy. Ty červené vlastně jsou plochy bydlení. Ty, které mají vlastně tu šrafu směrem dolů, tak to jsou přestavbové území nebo transformační území. Ty, které mají vlastně ty vodorovné plochy a vidíte je samozřejmě spíše na těch okrajích, vlastně za tím kompaktně zastavěným územím, tak to jsou nové rozvojové plochy. Ty důsledky, které jsme se právě snažili vyhodnotit s kolegy na základě porovnání vlastně těch záměrů, které jsou deklarovány v těch zásadách územního rozvoje, ale i v územně analytických podkladech, v té SWOT analýze, tak mají do značné míry bohužel protichůdné cíle v některých případech. A když se podíváme, tak první, co ty územně analytické podklady tehdy řešily, je vlastně tlak na necitlivé zahušťování obytné zástavby. Důsledkem je samozřejmě snížení kvality obytného prostředí pro stávající obyvatele. Větší hustota zalidnění znamená větší mobilitu, znamená větší stres, znamená celou řadu dalších problémů pro to území a například se snižuje sociální kontrola, máme potvrzeno, že se zvyšuje třeba kriminalita a tak dál. Chybějící jednoznačná podpora výstavby uvnitř zastavěného území a na transformačních plochách, to je právě to, co metropolitní plán vlastně jednoznačně několikrát deklaruje. Já to nebudu procházet úplně všechno, ale obecně ten metropolitní plán omezuje rozvoj v té volné krajině, v periferní oblasti, vlastně docela v široké části administrativního vymezení města. Já jsem shodou okolností použil velice podobnou metodu jako pan profesor přede mnou, to znamená, vzal jsem si také některé výřezy. Tady v tom případě je to oblast na Bohdalci, vlastně bývalých nouzových kolonií na Slatinách a vlastně takovém tom kopci nad Edenem. Tady vidíte vlastně na levé straně, jakým způsobem řešil ten územní plán z roku 99 to území. Vlastně taková hodně jakoby fragmentovaná, velice detailní snaha o vymezení a funkční využití jednotlivých ploch. Kdežto tady vidíte vlastně takovou velice, jak řekl bych, jakoby generální vlastně snahu o to, tady v tom případě je řečeno, že jsou to vlastně transformační území, které by měly sloužit bydlení.
Velice podobně, a tato problematika potom toho vnějšího města je pro mě mnohem jaksi čitelnější, takže s kolegy se věnujeme výzkumu sídlišť a suburbí. Tady jsou vlastně dvě z největších sídlišť v Praze. Nahoře je Jižní město, nebo ta oblast kolem Central Parku, a vlastně ten nerozvinutý nebo doposud nedostavěný prostor kolem stanice metra Opatov. A vidíte i tam, že vlastně je především navrhován vlastně rozvoj bydlení, je tam vidět i podlažnost, ten územní plán nebo ten metropolitní plán využívá trošičku jiné legendy. A dole je velice podobně, vlastně jsou navrženy to rozvojové plochy po okrajích vlastně celého Černého mostu. Takže to zahušťování není jenom vlastně pro to vnitřní město, ale i pro ty takzvané proto modernistické panelové, ta panelová sídliště. Takže to zahušťování je skutečně něco, co je velice silně propagováno v celém území toho kompaktního města. Potom tady jsem si vypsal některé důsledky toho možného zahušťování pro jednotlivé části města, vždycky tam je zvýrazněno. Proto kompaktní město samozřejmě tento efekt toho zahušťování je vlastně ten synergický, klasický jako ekonomický efekt, ze kterého zřejmě ta teorie vychází pro ten metropolitní plán, z aglomerační výhod, synergie, koncentrace těch aktivit a funkcí. Na druhou stranu ale kromě těch pozitivních funkcí a dopadů jsou tam jasné ty negativní jevy. Když si třeba spočteme, dejme tomu počty kontaktů, koncentrace lidí a jejich aktivit, tak jedním z nejmarkantnějších dopadů bude extrémní nárůst mobility a zvýšená dopravní zátěž, a to nejenom veřejnou dopravou, ale řada těch lidí, kteří bydlí v těch nových komplexech, samozřejmě preferují tu dopravu individuální automobilovou. Takže to je pro to kompaktní město. Pak, když se podíváme trošičku dál vlastně do těch sídel toho periferního pásu, tak tam de facto žádný nový rozvoj nebo žádné nové rozvojové plochy plánovány nejsou, ale na druhou stranu není bráněno ani vlastně těm stávajícím. To znamená, není úplně pravda, že by ten nový metropolitní plán nějakým způsobem bránil tomu, co bylo zakresleno už v tom předchozím. Když si ho překryjete v geografických informačních systémech, tak je tam velmi málo těch ploch, které vlastně jsou vypuštěny, a jsou to spíš maličký plochy. Vlastně většina těch ploch tam zůstala už z toho roku 99. Není tam plánováno to, co odborně nebo v literatuře zahraniční je velice často jako takovým, a bylo to tady vidět vlastně i na těch obrázcích z Mnichova a z dalších měst kolem nás, a to je vlastně taková, říká se tomu někdy ostrovní rozvoj anebo urbanizace suburbí. V našem případě máme vlastně tu sídelní strukturu kolem Prahy relativně pestrou na taková ta sídla toho třetího řádu uvnitř Prahy, třeba Uhříněves, Zbraslav, Horní Počernice, Ruzině, ale vlastně kousek za hranicí jsou to další Černošice, Říčany, Úvaly, celá řada dalších těchto menších sídel, kde ta podpora samozřejmě by mohla vést k tomu, aby se vlastně ten původní koncept toho vlastně nějakého multijádrového nebo mnoha jaderného rozvoje nějakým způsobem podpořil, a vlastně ty ostrovy, které by měly dojížďku víceméně uvnitř a lidé z nich vyjížděli do centrální části Prahy, by bylo více. Takže to je takový předstupeň k tomu druhému tématu, a tím je právě dojížďka. Ta dojížďka, nemyslím teď doprava, ale myslím vlastně dojížďku jednotlivce nebo domácností z místa, kde bydlí, tam, kde pracují nebo kde využívají služby. A velice často, a v případě Prahy je to velice pěkně možné ukázat, existuje takzvaný fenomén spatial mismatch, to znamená nějaká prostorová neschoda mezi místy, kde člověk pracuje, kde se baví, kde bydlí, nevím, kam chodí nakupovat a tak dál. A tohle to vlastně ten koncept toho zahušťování a vlastně víceméně i dalšího jakoby oddělování těch funkcí, protože řada těch projektů, které jsou naplánovány uvnitř toho města,
Samozřejmě jsou sice rezidenční, ale myslím si, že jako daleko větší pravděpodobnost, že se bude stavět uvnitř Prahy, jsou spíše různé komerční funkce. Takže ten mismatch, který způsobuje dojížku vlastně i z okolních obcí regionu, bude narůstat a samozřejmě bude se posilovat i ta pracovní funkce toho vnitřního města. Mimochodem, ten termín dojížka se v tom metropolitním plánu používá výjimečně. Ten metropolitní plán vlastně se soustředí opravdu primárně na tu fyzickou a funkční strukturu, tady v tom případě zakreslování třeba dopravní infrastruktury. Neobjeví se tam třeba, já nevím, jaké jsou toky, denní toky dopravní, aspoň mezi těmi největšími sídly, nebo aspoň mezi Prahou a Středočeským krajem. Což je velice důležité, protože jsou významné. No a důsledky té zvýšené dojížky, je jich celá řada. Některé vlastně jsou problematické, z hlediska třeba vylidňování centra města v kombinaci se značnou koncentrací pracovních příležitostí. Metropolitní plán bude, myslím, posilovat spíše tu koncentraci pracovních funkcí. Depopulaci se zřejmě nepodaří asi v dlouhodobém horizontu ani díky těm vlastně nástrojům toho územního plánu nějakým způsobem potírat. Ještě bych vybral jeden jev, a to je například výstavba logistických center, které jsou nejenom úplně za hranicí Prahy, ale jsou samozřejmě i uvnitř Prahy kolem výpadovek, kolem dálnic. Metropolitní plán vlastně nereguluje ani tehle ten problém. Vidíme tam stále velké množství rozvojových ploch v těch okrajových sídlech lokalizovaných podél kapacitních komunikací. Tady bych možná vybral už jenom to shrnutí. Podle našeho názoru bude vlastně důsledkem toho zahušťování toho vnitřního města vlastně nárůst těch centripetálních, centrifugálních mobilit, to znamená vlastně těch dojížděk ráno do toho města, odpoledne z města ven. A zároveň se v zázemí města staví celá řada, dejme tomu, takových funkcí pracovních, které naopak přitahují obyvatele bydlící ve městě. To znamená, nejenom ta dostředivá, ale i ta odstředivá dojížka v čase roste a zejména vlastně ta výjížka ven z Prahy do logistických areálů, do různých nevím, průmyslových nebo dalších provozů, které jsou lokalizované za hranicí města, tak tam je významný podíl té individuální automobilové dopravy mnohem vyšší než u té dojížky směrem do Prahy. Předposlední téma je koordinace rozvoje Prahy a Středočeského kraje. A vlastně jakýkoliv člověk, který má samozřejmě na starosti územní plánování pro konkrétní obec, vám řekne, že vlastně nesmí přesáhnout hranice té obce a že vždycky ten územní plán je odsouhlasován zastupitelstvem a že je prakticky nemožné, aby se víceméně zaplétal ten tým do rozvoje, dejme tomu, který je přes tu hranici. Dobře, tak já nejsem urbanista a myslím si, že ta koordinace územního rozvoje mezi Prahou a Středočeským krajem, jak tady třeba padlo u toho Mnichova, že prostě nějakým způsobem se občas podaří. A myslím si, že kdybychom si vzali příklad třeba z Brna, samozřejmě tam nejsou dva různé kraje a Brno je hlavním městem Jihomoravského kraje, tak ten metropolitní plán, myslím si, že je tak autoritativní dokument a IPR je tak jaksi výborná instituce, že by měla aspirovat na to, aby vlastně v tom Středočeském kraji, který je po mnoha změnách a mnoha čistkách vlastně na těch různých odborech, naprosto jaksi podle mě velice špatně na tom i personálně, aby zvládal vlastně nějaké regionální plánování, tak tam myslím, že ten IPR by měl aspirovat na tu pomoc a měl by všude tam, kde to lze, vyjadřovat to, že chce regulovat nejenom těch 500 km čtverečních, ale samozřejmě i ty obce, kde bydlí, já nevím, dneska 30-40% lidí, kteří jsou narození v Praze, každý den dojíždí do Prahy, často mají třeba i bydliště v občance pražské a tak dále. Takže to si myslím, že je jedna ze zásadních vlastně
chyb, které nejsou ani moc v těch zásadách územního rozvoje, ale vlastně úplně schází v tom novém metropolitním plánu. A když to porovnáme opět, dejme tomu, i s tím starým plánem, tak vidíte, že toto je podobné, také vlastně to funkční vymezení, nebo ten plán toho funkčního vymezení území, také, já jsem tam dopsal, že to, co máme třeba u nás mapové sbírce, často na starých mapách, to znamená, zde jsou lvy, to je území, kam je dobré nechodit, kde je dobré se bát vůbec jako nějakou aktivitu podnikat, tak to si myslím, že tahle ta obava tady je a vlastně kdykoliv mluvím s někým, kdo se podílí na té přípravě územních plánů a nejenom v Praze, tak skutečně tohle je vlastně taková zásada, kterou prakticky ty lidé nepřekračují. Tady jsou některé vlastně důsledky toho nekoordinovaného rozvoje a oni přímo na tom IPRu samozřejmě si toho jsou vědomi a je tam celá řada dokumentů, zejména těch územně analytických podkladů, které jsou vynikajícím dílem mnoha odborníků z různých profesí, kde je skutečně napsáno organizačně věčné neúplné koordinační vazby Prahy a se Středočeským krajem, neexistence dlouhodobého komplexního provázaného programu a tak dál. To tam všechno najdete. Ale zase v tom metropolitním plánu, když si ho velice dobře pročtete, tak vlastně nic z toho ten metropolitní plán nekoordinuje a nemá ani vlastně takovou intenci. Tím důsledkem je samozřejmě to, že vlastně ta hlavní myšlenka, to znamená ta koncentrace té síly nebo té energie do toho centra, se bude míjet účinkem, protože samozřejmě mnohem levnější bydlení a snažší je těsně právě za tou hranicí administrativního města. Mimo jiný nejenom bydlení, ale vidíte tam koncentraci třeba i výzkumných aktivit. Je tam řada důvodů, samozřejmě Praha byla vymezena jako samostatný region právě proto, aby Středočeský kraj mohl čerpat ze strukturálních fondů Evropské unie. Takže těch důvodů, myslím si, že ty důvody pomaličku pomíjí a že vlastně ta existence Středočeského kraje, kdyby jsme byli odvážní, tak dneska spíš vlastně tomu rozvoji té metropolitní oblasti škodí. A myslím, že by to mohla být win-win strategie, pakliže by existoval Pražský kraj. No, když to porovnáme zase s tím územním plánem z roku 1999, tak ten obsahuje celou kapitolu věnovanou kontaktnímu území a jejich územně plánované dokumentaci. Takže podle mě je vlastně ten metropolitní plán v tomto ohledu velkým krokem zpět. Tady jedna z věcí, která vlastně dokumentuje tu propojenost těch dvou regionů a je to čas vlastně strávený v Praze obyvateli obcí v tom těsném zázemí a vidíte, že tam skutečně je poměrně široké zázemí, kde vlastně žijí Pražáci, kteří to město využívají velice intenzivně. Posledním bodem, který bych chtěl otevřít a už jenom ve stručnosti, je vlastně chybějící lidi v rámci toho metropolitního plánu. A to je dlouhodobý problém a netýká se to jenom Prahy, ale vlastně to úzké zaměření vůbec územního plánování v současné době a vlastně to zmenšení těch týmů, který vypracovávají ten územní plán, je vlastně z hlediska té komercializované procese celkem pochopitelné v případě velmi malých obcí, které na to mají omezený rozpočet, ale je to prostě nepochopitelné v případě Prahy, která má institut, kde je prostě řada sociologů, ekonomů, geografů a dalších profesí, inženýrů, a která prakticky tu práci, která byla odvedena, dejme tomu v těch územně analytických podkladech, i na té demografii, na té sídelní struktuře, ekonomice toho města vůbec do toho metropolitního plánu netransformovala. Takže je tady například věta, že míra nespolehlivosti jakékoliv dlouhodobé prognózy o počtu obyvatel. Demografie je jedna z nejpřesnějších věd a vlastně ta prognóza, kterou třeba na vedlejší katedře udělali kolegové, je dneska tak přesná, že by se podle ní vlastně dalo plánovat ještě dalších 20 let. Takže zrovna třeba ta demografie je velmi přesná a odhad počtu obyvatel se liší, já nevím, asi v řádu 10 000 obyvatel v současné době. Takže další věc ještě, kterou bych na druhou stranu pochválil pro ten metropolitní plán, je to, že pracuje s něčím, co Chicagská škola označovala jako přirozené oblasti a vlastně jsou to ta sousedství, jsou to ty lokality.
Tam si myslím, že je to velice, velice zajímavý koncept. Na druhou stranu, když potom jdeme velice detailně do toho dokumentu, tak tam vidíme vlastně snahu regulovat nebo nějakým způsobem vůbec hodnotit pouze vlastně to fyzické a funkční využití. Ale když si třeba porovnáme sídliště Invalidovna a sídliště Černý most, tak to nejsou stejné struktury. V každém z nich bydlí úplně jiný obyvatelé, mají jiný, dejme tomu, jinou kupní sílu, takže i z hlediska třeba vybavenosti mají jiné požadavky, mají jinou mobilitu, jinak využívají dopravu a tak dále. Takže tohle je neporozumění vlastně tomu, že ty fyzické struktury jsou plné lidí. Takže opět tedy tady nějaké shrnutí nakonec. Zase tady vlevo vybrané tři body, které jsou, dejme tomu, v UAPčkách. Problém stanovení zdůvodněného limitu růstu počtu obyvatel Prahy. Vlastně základní věc, pro jak velikou Prahu vůbec plánujou ten rozvoj. Jestli to bude rozvíjející se město, nebo jestli to bude shrinking city. Tam vůbec tato intenze opět vlastně zcela schází. Tlak na necitlivé zahušťování obytné zástavby v důsledku snížení kvality obytného prostředí pro stávající obyvatele. Zcela jednoznačně metropolitní plán mnoha lokalitách vnitřního města umožňuje pro výpočet indexů využití lokalit nárůsty pracovních příležitostí rezidentů o tisíce. No, pak, když bychom si udělali nějaký territorial impact assessment, co to způsobí, tak to bude nejenom tlak na tu sociální a technickou infrastrukturu, ale bude to vlastně enormní tlak i třeba i na psychiku těch lidí, bude tam velký NIMBY efekt a tak dál. Vlastně s ničím z toho ten metropolitní plán možná nemůže pracovat, ale pakliže v těch lokalitách máme velice detailní využití budoucí funkční, tak by tam mělo být aspoň kolik tam žije obyvatel a jaká je věková struktura. No, takže to je vlastně celkem, jsou byly čtyři kritické body, které vlastně na tom metropolitním plánu hodně, si myslím, vadí sociologům nebo sociálním geografům a tady je nakonec takové schéma, že to fyzické prostředí pro nás je nějaký takový základ, který je příroda a vlastně to, co všechno je vystaveno, to udělal člověk. Takže vlastně to je sociální prostředí, je to nějaký built-up environment, který je ovlivňován nejenom v tom lokálním, ale samozřejmě i třeba v tom regionálním kontextu. To znamená především třeba dojížkou ze Středočeského kraje. Já tady ty závěry vlastně už jsem řekl a možná bych, protože čas mi uplynul, přešel vlastně k tomu poslednímu a zase doufám, že to může být můstek nějaké kritické diskuzi a že protože tady jsou urbanisti, architekti a většinou bývají na těch diskuzích, takže se budou bránit a možná to může být potom nějaký základ pro diskuzi a ty obecné závěry jsem vypíchnul tři. Urbanistická praxe je značně odtržená od akademie a téměř nevyužívá poznatky, zejména ze sociálních věd. Myslím, že to je obecná tendence, že ty profese si rozumí možná někde na konferencích, ale v praxi prakticky nespolupracují. Důsledkem je, že v legislativních a plánovacích dokumentech chybějí lidé. Je kladen přílišný důraz na fyzickou a funkční strukturu, často bez ohledu na rozdílnou sociální strukturu a prostředí sídel. A poslední, i v rámci vlastně toho, dejme tomu i toho základního výzkumu, existuje obrovský prostor, který vlastně nikdo nevyplňuje u nás. Sociologové dneska se prakticky už nezabývají po vlastně absenci velkých jmen, který dělali sociologii města, Jiří Musil, Michal Illner a další, tak sociologové prakticky tímto tématem se již nezabývají. A i na druhou stranu vlastně urbanisté velice často jako schází ten sociální aspekt a ta mezera vlastně se prohlubuje mezi těmi profesi a nikdo nemá moc ambicí zaplňovat. Takže možná, že to je spíš vyjádření mého názoru a budu rád za diskusi k tomuto. A děkuji za pozornost. Já moc děkuji Martinu Ouředníčkovi a vidím, že už přechází pan Petr Svoboda z Právnické fakulty Univerzity Karlovy, aby nás provedl procesem přípravy Dobrý večer metropolitního plánu a aby mluvil také na téma možností obrany proti němu. Ještě jednou dobrý večer. Já jsem si dovolil, prosím vás, připravit pár poznámek, možná takových základních, stručných, které se týkají procesní stránky
přípravy metropolitního plánu a s tím potom souvisí pár otázek nebo poznámek, jakými prostředky se proti němu mohou bránit, ať už vlastníci městské části, spolky anebo obecně veřejnost. S tím, že vzhledem k obrovské složitosti toho dokumentu se nebudu zabývat nějakými konkrétními oblastmi nebo lokalitami, ale spíš dám nějaké základní návody nebo metodiku, kterou snad by bylo možné obecně použít pro uvažování, jakým způsobem se proti tomu dokumentu vymezit. Já jsem tady zastihl kousek, nebo ne kousek, ale asi podstatnější část toho příspěvku pana docenta s řadou těch myšlenek naprosto souhlasím a převedeno do mého jazyka metropolitní plán představuje velkou deregulaci výstavby, využívání území a myslím si, že řadu vlastně konfliktů, potenciálních konfliktů při využívání území, které by mohl vyřešit, tak je nevyřeší a přenechá je bohužel potom těm příslušným povolovacím řízením, kde se řada těch klíčových otázek v podstatě začne řešit. Tak omlouvám se pro ty z vás, kdo jsou v základních rysech jaksi seznámeni s tím tématem, tak možná tady budu říkat něco, co je známé, ale je lepší to vzít jaksi pořádně, než něco nevysvětlit. Tak v našem českém prostředí územní plán má povahu právně závazného aktu, říkáme tomu takovým tím příšerným názvem opatření obecné povahy. Je naprosto legitimní úvaha zamyslet se nad tím, jestli je to vůbec dobře, že to má povahu toho právního aktu. Tím, že to má tu povahu právního aktu, tak pak je zapotřebí vlastně, aby obsahem byly právní normy a tedy převést tu metodologii a uvažování urbanistů do řeči práva je nesnadné a vznikají potom mimo jiné nesrovnalosti. Čili stálo by za to se zamyslet nad tím, jestli je nutné, aby ten územní plán byl u nás závazný v tom českém prostředí, které je divoké a je zkorumpované, tak asi je lepší, když je závazný. Nicméně musíme z tohohle vycházet. S tou formou závazného opatření obecné povahy potom souvisí dvojí ochrana práv dotčených osob, a to jsou městské části, to jsou vlastníci nemovitostí, to jsou spolky, to je obecně veřejnost, obyvatelé Prahy. A ta ochrana je preventivní a následná. Preventivní před vydáním toho aktu se vede dlouhé složité řízení, ve kterém se řeší řada připomínek, stanovisek a vlastně se nějak formuje ten výsledný návrh, který se potom projednává už s veřejností v tom jádru toho procesu a to je to vlastní právní řízení o vydání opatření obecné povahy. A následná ochrana je potom u soudu prostřednictvím návrhu nejprve k městskému soudu v Praze a potom za předpokladu teda využití mimořádného opravného prostředku k nejvyššímu správnímu soudu, který se nazývá kasační stížnost. Ten proces, jak jsem říkal, přípravy územního plánu a tedy metropolitního plánu je zdlouhavý, ale odpovídá to samozřejmě složitosti toho dokumentu a jeho významu. Tím primárním hráčem je tady zastupitelstvo hlavního města Prahy, které na začátku rozhoduje vůbec o tom, jestli se teda pořídí, jestli nebudeme dále postupovat podle toho starého územního plánu, který ale v zásadě, jak zjišťujeme v porovnání s tímhletím novým nebo zamýšleným, je v zásadě dobrý. A rozhoduje současně o zadání toho metropolitního plánu, čili nějakých základních mantinelech, principech, požadavcích, které by se v tom dokumentu měly objevit.
s tím, že poté přihraje míč magistrátu, který ten návrh takzvaně pořizuje, což si prosím vás můžete představit tak, že ho připravuje, ale on ho v zásadě nepřipravuje, protože ho připravuje IPR, který je tím projektantem a tím zpracovatelem. Nicméně magistrát a příslušný odbor magistrátu tu přípravu a zpracování organizuje a především potom ten návrh projednává v tom složitém procesu s různými dotčenými orgány státní správy, s ústředním úřadem, který hlídá zákonnost toho celého procesu, což je Ministerstvo pro místní rozvoj, pokud bude nový stavební zákon, tak Nejvyšší stavební úřad a hlavně s veřejností, s městskými částmi. Na závěr toho procesu, který nevíme, kdy bude, teď jsem chtěl říct, nevíme, zda bude, ale pracujeme s tím, že někdy bude, ale nevíme, kdy, tak ten návrh potom, až dojde na lámání chleba, tak přijde do zastupitelstva hlavního města Prahy, které o něm bude hlasovat a buď toho schválí, anebo ho vrátí s nějakými pokyny k přepracování. Zjednodušeně řečeno, to základní schéma je toto, IPR zpracovává ten dlouhý, komplikovaný dokument, magistrát organizuje a projednává v řízení s dotčenými orgány a s veřejností a zastupitelstvo potom v rámci samosprávy schvaluje. Současný stavební zákon stojí na modelu, jehož podstata spočívá v tom, že magistrát připravuje, čili pořizuje ten návrh v státní správě, čili vystupuje tady vlastně jako zástupce státu pod tedy dirigencí Ministerstva pro místní rozvoj. Nový stavební zákon tenhle ten model přebírá, nicméně hlavní město Praha a několik velkých měst by rádi ten proces přípravy toho územního plánu přesunuli do samostatné působnosti a pak by samozřejmě magistrát měl mnohem širší prostor, svobodnější prostor pro přípravu toho dokumentu. Každopádně, ať to bude, jak to bude, tak víme, že zastupitelstvo schvaluje a bude schvalovat ten dokument v samostatné působnosti v rámci samosprávy, čili vydání toho dokumentu je jedna z klíčových pravomocí městské samosprávy rozhodovat o podobě využití a regulaci vlastního území. Zmínil jsem tady velmi krátce, že nad celým tím procesem, nad jeho zákonností dohlíží ústřední správní úřad pro tu oblast územního plánování, což je v současné době podle současného účinného stavebního zákona Ministerstvo pro místní rozvoj. Nicméně nový stavební zákon, který by měl možná nabít účinnosti 1. července 2023, tak počítá s tím, že celá tahle ta oblast bude převedena z toho politického ministerstva na specializovaný ústřední odborný správní úřad, kterým by měl být Nejvyšší stavební úřad se sídlem velmi prakticky v Ostravě a ten by měl tedy dohlížet nad zákonností toho procesu a tedy i nad zákonností procesu, jak ho vedou Pražáci. Kdybychom se podívali na spletitost toho procesu, a to se prosím vás tady do jednoho snímku snažím celou tu anabázi velmi zjednodušit, tak jak to máme teďka ve stavebním zákoně v tom současném a doporučuji ho raději neotevírat v zájmu zachování duševního zdraví, tak celý ten proces přípravy územního plánu má dvě fáze, dvě stádia nebo dvě kola, jestli chcete. Jádrem té první fáze, která je v podstatě přípravná, tak je takzvané společné jednání, což je jednání mezi magistrátem, nějakým vybraným zastupitelem, který to hlídá, tu přípravu toho územního plánu, projektantem a hlavně dotčenými orgány. A smyslem toho společného jednání, které bylo v roce 2019, tak je příprava nějakého návrhu, nějakého, když bychom řekli,
draftu toho návrhu a ten se potom vystaví a veřejnost vůči němu může uplatnit připomínky. A to se stalo v červnu 2019, běžela 30-denní lhůta o prázdninách pro připomínky vlastníků městských částí spolků. A těch připomínek je bylo obrovské astronomické množství a magistrát a IPR se s nimi během těch dvou let, aby jsme tak řekli česky, maceruje, vypořádává. A v téhle té fázi pořád jsme. Výsledkem této fáze, a nevíme kdy, bude buď to, že se ten proces zacyklí, čili vrátí se znova do toho společného jednání a prostě ten návrh se znovu podstatně upraví, anebo se dokončí, čili upraví se jenom nepodstatně a hodí se do té druhé fáze, a to už je to vlastní právní řízení, které se vede zejména s veřejností. A jádrem téhle té druhé fáze, která ale zdůrazňuju ještě nenastala a asi ještě dlouho nenastane, je takzvané veřejné projednání. A ve lhůtě podle toho současného stavebního zákona 7 dnů od toho veřejného projednání potom musí zejména vlastníci, a to je hrozně důležité pro ochranu práv vlastníků, a všichni ostatní potom, když to zjednoduším, vlastníci musí uplatnit námitky a veřejnost musí uplatnit připomínky. V těch musí uvést nějaké odůvodnění, se kterým se potom bude muset magistrát vypořádat logicky a konkrétně. A o tom odůvodnění potom se eventuálně povede další soudní řízení, pokud někdo ten výsledný a už schválený a vydaný územní plán napadne u soudu. To je zpravidla jádrem činnosti té přezkumné role správních soudů, že přezkoumávají, jakým způsobem rozumně, přiměřeně se magistrát, potažmo zastupitelstvo vypořádalo s těmi věcnými, zejména věcnými argumenty, námitkami a připomínkami. Protože ve velké části nebo ve velkém rozsahu Praha, ať už budu říkat, nebudu to rozlišovat, jestli magistrát nebo zastupitelstvo, má obrovské pole volného uvážení, jak to naše nádherné město zreguluje parky, jak zreguluje veřejnou zeleň, lesy, volné plochy a tak dále. Obrovské pole volného uvážení. Míra nějaké závaznosti právními předpisy nadřazenou územně plánovací dokumentací je poměrně malá, čili to, co se hlavně posuzuje, je rozumnost a přiměřenost té regulace a správní soudy v omezeném rozsahu přezkoumávají přiměřenost toho, jak to magistrát, IPR a zastupitelstvo nastavilo a jak se rozumně vypořádalo s racionálními argumenty, které veřejnost, spolky, vlastníci uplatní v těch námitkách a připomínkách. Se omlouvám, tady se něco nepovedlo. My jsme, prosím vás, zatím byli před těmi 2 lety v té první fázi toho společného jednání. Řada z nás, nebo jsme ve spolcích, nebo v městských částech, tak jsme uplatnili připomínky a ty teďka IPR a magistrát prostě postupně vypořádává. Jestli se dostaneme do té druhé fáze, do toho řízení, tak tam vlastně veřejnost bude moct ty připomínky uplatnit znova a vlastníci budou moci uplatnit kvalifikovanou formu obrany námitky. Rozdíl mezi těmi námitkami a připomínkami je v zásadě jenom formální. Na ty námitky musí zastupitelstvo reagovat formálně, že o nich musí rozhodnout, čili potom v tom výsledném obrovském, dlouhém a složitém dokumentu je jedna část, kde je tabulka s rozhodnutími o těch jednotlivých námitkách a je tam vždycky výrok, zamítá se, jo, v uvozovkách, odůvodnění a poučení, že se proti tomu nemůžete odvolat. Ty připomínky musí magistrát a zastupitelstvo také vypořádat a také na ně musí reagovat konkrétně, aby to potom soud mohl eventuálně přezkoumat, ale ne natolik podrobně, složitě a formálně jako
jako ty námitky. Ale jinak, co do podstaty, rozdíl mezi připomínkami, námitkami, věcně, obsahově, zásadně velký není. V čem je ten současný proces podle současného stavebního zákona složitý, ale má to vždycky nějaké výhody a má to nevýhody, je, že to má ty dvě fáze, čili nejdřív si v zásadě ten magistrát, když to zjednoduším, s dotčenými orgány vyjasňuje, jaký bude ten budoucí návrh, trochu s městskými částmi i s veřejností, jen tak jako přípravně. A potom, když ten návrh teda dopracují, usoudí, že je v pořádku, tak ho předhodí teda lvům, tedy veřejnosti, do té druhé fáze, do toho řízení, jehož jádrem je veřejné projednání. My jsme teďka, prosím vás, v mezeře mezi těma dvěma šipkami v tom meziprostoru, teď jakoby v té povolební situaci, že jo, asi taková paralela. Že? No, pojďme se podívat, jak by to mělo být, nebo jak to asi bude podle nového stavebního zákona. On tu problematiku a ten proces zjednodušuje, což je ten základní cíl, jeho všechno zjednodušit a všechno urychlit. Ty dvě fáze on slučuje, respektive zachovává společné jednání a veřejné projednání, ale dělá to tak, že budou souběžně, čili magistrát bude jednat jako, berte to jako alegorii, se šlechtou, s dotčenými orgány a s nejvyšším stavebním úřadem v jedné místnosti, a v druhé místnosti bude jednat s obecným lidem, čili s veřejností. Ale bude to souběžně. Ty dotčené orgány uplatňují nějaká stanoviska, veřejnost bude moct uplatňovat už jenom jednu formu obrany, a sice připomínky, námitky už nebudou. Výsledkem potom je dvojí možná podoba, buď to zase se ten proces bude opakovat, že se zjistí z toho společného jednání a veřejného projednání, že je to třeba teda podstatně opravit, tak se to podstatně opraví a bude nový společný jednání s novým veřejným projednáním. A nebo se usoudí, že ten návrh je víceméně dobrý, tak se jenom v menších podrobnostech tedy upraví, dokončí a předloží se zastupitelstvu ke schválení. Čili schematicky vyjádřeno, možná ten obrázek je srozumitelnější než ten pětiminutový monolog, čili to, co z těch dvou fází jelo za sebou v čase, tak podle toho nového stavebního zákona má být souběžně. Zdůrazňuji a připomínám, že nový stavební zákon má nabýt účinnosti, nebo to jeho gro, které je pro nás důležité, 1. července 2023, čili v zásadě za dva roky. A tím, jak ten proces přípravy metropolitního plánu už je rozjetý, tak jako do toho 1. července nebo 30. června 2023 to pojede podle toho současného stavebního zákona, a od toho 1. července 2023 by to mělo jet podle toho nového stavebního zákona. A teď, jak na to koukáte, na ten úplně odlišný model, tak já jako nevím, jak by to mělo být po tom 1. červenci. Myslím si, že by mělo být znova to společné jednání souběžně s tím veřejným projednáním, že ten nový stavební zákon je takhle jako namodelovaný. Jo. Ale čert ví. Časově jsem si tady dovolil takovou jako čáru, jo? Prostě jak plyne čas, tak já se omlouvám, ale mám tady chybu, že jo? Jestli se nepletu. Společné jednání o metropolitním plánu nebo o návrhu metropolitního plánu bylo 27. června 2019, tak to se omlouvám, to jsem poplet, čili 18, to je hrozný, tak já už. Tak jo, tak dobrý. Tak jsem to nepoplet. Poplet jsem to teďka. No, zkrátka dobře, byla ta 30-denní lhůta, ve které jsme tedy mohli podat připomínky, ty spousta z nás podala, a jsme teď v té fázi, kdy IPR a magistrát ty
výsledky projednání, čili nejenom ty připomínky od veřejnosti, ale i samozřejmě stanoviska od dotčených orgánů, která jsou zcela zásadní, tak vyhodnocovává. No a teď je otázka, jestli bude ten proces přípravy metropolitního plánu čekat na nový stavební zákon, anebo ne. A to je jako kdybych teď věštil z křišťálové koule. Já si tedy dovolím tipnout a vybrat jednu variantu, která mi přijde pravděpodobnější, protože logičtější. A sice myslím si, že ten proces bude čekat na nový stavební zákon, protože obsahově řada těch institutů metropolitního plánu je navázaná na instituty a terminologii nového stavebního zákona. Takže si spíš troufnu odhadovat, že ty připomínky se budou ještě vyhodnocovat do toho července 2023 a potom, že se ten proces posune dál. S tím počítá i nový stavební zákon, který vlastně prodloužil, můžeme říct, tu maximální dobu trvanlivosti toho současného našeho územního plánu do roku 2028, jak se furt posunuje ten deadline, dokdy to ještě vydrží. Takže troufnu si říct, že ten proces pojede dál, až tedy nabyde účinnosti nový stavební zákon. A to je teda, o tom je tedy tento snímek, co tedy asi bude, ale berte to prosím vás s rezervou, můžu se plést a ty věci všechny potom budou úplně jinak. Čili předpokládejme, že magistrát z IPREM bude dále vyhodnocovat připomínky a bude čekat na červenec 2023. Poté ten návrh v návaznosti na to obrovské množství zcela zásadních kritických připomínek a hlavně stanovisek dotčených orgánů asi bude upraven a asi bude podle mého názoru podstatně upraven. Nicméně s využitím už té zjednodušeného postupu podle nového stavebního zákona předpokládám, že tedy magistrát zahájí řízení a že tedy předhodí ten návrh do toho právního procesu a pojede tedy souběžně veřejné projednání s veřejností a nové opakované společné jednání s dotčenými orgány a s těmi dalšími úřady, včetně toho ústředního správního úřadu, kterým asi možná, nebo třeba taky ne, bude nejvyšší stavební úřad. To, co je rozhodně důležité sledovat, kdy bude zahájeno to skutečné právní řízení s tím veřejným projednáním a pro všechny z vás, kdo tedy stojíte o to eventuálně se bránit proti nějaké lokalitě nebo regulaci nějakého pozemku, nějaké plochy, tak neopomeňte v lhůtě, a teď vidíte zase ten chaos, jak prostě graduje a pokračuje už ne 7 dnů, ale 15 dnů od veřejného projednání, neopomeňte uplatnit připomínky, což je strašně důležitý úkon, hlavně formálně, ale potom i materiálně jako vlastně základ pro eventuální soudní přezkum. Jenom odkazuju na paragraf 97 nového stavebního zákona, který upravuje náležitosti připomínek. Může je podat každý, tím, že je to jediná forma obrany, vlastně jednotná forma obrany, tak ty připomínky může podat každý. Nicméně ne každý, kdo může podat připomínky, má potom právo podat návrh k soudu. Návrh k soudu může z těch připomínkářů podat jenom ten, když to zase zjednoduším, kdo může tvrdit nějaké zkrácení na svých právech, což jsou městské části, mají v nějakém rozsahu právo na samosprávu, jsou to vlastníci nemovitostí a osvícená judikatura Ústavního soudu a Nejvyššího správního soudu dovodila, že i spolky sdružené z místních občanů můžou podat návrh k soudu.
Ostatní, čili veřejnost, kdokoliv, rozumějte, může podat připomínky, ale zpravidla pak nemá možnost podat ten návrh k soudu. Nový stavební zákon už nezná zástupce veřejnosti, kterého zná současný stavební zákon, což je člověk, kterého zmocní stanovený počet obyvatel, občanů, kteří uplatní shodnou připomínku a potom může podat námitku a může podle judikatury i podat návrh k soudu, tak ten už vůbec nebude, s tím se nepočítá v novém stavebním zákoně, nicméně jeho roli můžou v tomhletom směru plnit spolky. Lhůta pro ty připomínky je těch 15 dnů od veřejného projednání. Těch veřejných projednání může být víc, nový stavební zákon s tím počítá, tak potom platí od teda konce toho posledního veřejného projednání. Ta lhůta je takzvaně propadná, to znamená, pokud ji prošvihnete, tak bohužel k těm opožděným připomínkám už magistrát nejenže nemůže, ale bohužel nesmí přihlížet. Podává se k magistrátu a nemusí se podávat na žádném formuláři. Jo? Teď v tom červnu 2018 tam magistrát nějak jako měl nějaký formulář a šířila se taková jako fáma, že jinak to nevezme a tak, tak tím se nenechte trápit, formulář být nemusí. Pokud jde o obsah té připomínky, tak jednak musíte tam vymezit území, ve kterém se teda domáhá, nebo ke kterému se vztahují ty argumenty a potom tam musí být odůvodnění. Nelze podat připomínku jenom jako bianko, aby to prostě zkouknul magistrát ještě jednou. Já tady prosím vás teďka v tomhletom snímku, který mám možná trochu podrobný, a nevím, jestli v zadních řadách ten text vidíte, vycházím z části judikatury, která se týká těch námitek, ale jsem přesvědčen, že jaksi ta materiální podstata námitek a připomínek je stejná a že soudní judikatura, i pokud nový stavební zákon tedy bude, tak bude k těm připomínkám postupovat co do podstaty podobně, jenom s tím rozdílem, že ta reakce magistrátu, respektive zastupitelstva v odůvodnění potom územního plánu na ty vaše připomínky nebude muset být tak podrobná, ale ta podstata musí být stejná. Takže ty připomínky, prosím vás, ať typově chráníte buď to svoje vlastnictví, anebo chráníte nějaký veřejný prostor, veřejnou zeleň, les, bojíte se, že tam budou nové zastavitelné plochy, nebo že by tam mohlo být parkoviště, tak vždycky argumentujte nebo uvádějte konkrétní fakta a konkrétní argumenty. Nemají moc význam jako obecné nějaké názory, prostě konkrétní fakta. Obsahem těch připomínek typově může být buď to nezákonnost, anebo nepřiměřenost. Čili napadáte, stěžujete si na to, že ta část územního plánu v tom konkrétním území je buď to nezákonná, čili protiprávní, anebo nepřiměřená. Ta protiprávnost, ta bude vzácnější. Rozpor toho návrhu územního plánu tím, že ho zpracovávali profesionálové, samozřejmě i pod dozorem právníků, tak pravděpodobnost, že tam bude nějaký zřetelný rozpor se zákonem, respektive s právem i s nadřazenou územně plánovací dokumentací, bude vzácnější. To, co je zajímavější, jsou stanoviska dotčených orgánů, které si můžete vyžádat podle informačních zákonů a v řadě ohledů dotčené orgány ministerstva, co si pamatuju, kultury, životního prostředí, byly velmi kritické k tomu návrhu a zjistíte z nich spoustu zajímavých myšlenek, zajímavých argumentů a třeba si nemůžete jako osvojit ty jejich námitky do těch vašich připomínek, ale navede vás to myšlenkově prostě na nějaké zajímavé momenty, které nemáte jinak šanci v té obrovské složité spleti si všimnout a zaznamenat. Čili pro tu zákonnost nebo nezákonnost doporučuji mrknout na stanoviska těch dotčených orgánů. Cesta
přes žádost podle informačních zákonů ministerstvo a pak ministerstvo pro místní rozvoj judikatura dovodila, že na to máme právo. To, co potom je nicméně nejdůležitější a to, co je jádrem, jsou ty argumenty a připomínky, které míří na nepřiměřenost. Ten územní plán může být nepřiměřený buď to zásahem do vlastnického práva, čili typicky někde máte vymezenou zastavitelnou plochu, máte pozemek jako zastavitelnou plochu a nový územní plán navrhuje, že to bude veřejné prostranství. A nebo ta nepřiměřenost může spočívat v nepřiměřeném zásahu naopak, jo, do nějakého veřejného zájmu na ochranu životního prostředí, na kvalitu života, na pohodu bydlení, čili typicky někde je zelená plocha podle současného územního plánu, to byla veřejná zeleň, koukáte na metropolitní plán, zjistíte, že tam je nějaká divná plocha taková, do který se vlastně vejde úplně všechno, to je, myslím, typickým rysem toho metropolitního plánu, tak tam potom vlastně jdeme argumentačně do toho v tom smyslu, že ty záměry, které ten územní plán implicitně dovoluje na takové ploše, takže nepřiměřeně ohrožují nebo poškozují nějaký veřejný zájem kvalitu bydlení, životní prostředí. Čili vlastně, že je to nepřiměřený zásah do nějakého veřejného zájmu podle nějakých hledisek. Ty hlediska máte v zákoně, máte je v prováděcích předpisech, máte je v nadřazené územně plánovací dokumentaci, navádím jenom třeba na paragraf 38, 39 nového stavebního zákona. V současném stavebním zákoně jsou to ty paragrafy, myslím, 18, 19 cíle a úkoly územního plánování, čili argumentujete proti konkrétní ploše, konkrétní lokalitě, konkrétní navržené funkci, že nehospodárně využívá území, čili někde se navrhuje zastavitelná plocha, argumentujete tak, že jsou ty zastavitelné plochy někde jinde, že je někde jinde poblíž nějaký brownfield, který by bylo možné využít jako zastavitelnou plochu lépe. Argumentujte hledisky, jako je harmonické prostředí, ochrana přírodních a kulturních hodnot v území, ochrana volné krajiny a její prostupnosti. Nebojte se těchto obecných, nic neříkajících pojmů, které jsou ve stavebním zákoně, ale i třeba v zásadách územního rozvoje hlavního města Prahy a snažte se jich chytit a na jejich základě konkrétně a rozumně, racionálně protiargumentovat proti tomu, že někde, třeba já jsem z Klánovic a máme tam u nádraží, u lesa, plovoucí značku parkoviště. Není vůbec jasný, kde to parkoviště by tam mělo být, ale je ta plovoucí značka tam tak, že by kvůli tomu mohl být vykácen krásný kus starého lesa, který je i ochranným pásmem přírodní rezervace a evropsky významné lokality, tak jděte do toho a dejte tam racionální argumentaci, že tahle plovoucí značka mlčky připouští, dovoluje výstavbu parkoviště na území toho lesa, že je to nepřiměřený zásah do toho přírodního prostředí, chráněného území podle zákona o ochraně přírody a krajiny na jedné straně a na druhé straně zkuste hledat v zásadě jako urbanista nějaké jiné varianty a nestyďte se, že se budete chovat podle NIMBYho efektu. Je to normální a je to jediná legitimní obrana. Magistrát, respektive zastupitelstvo, má potom povinnost na ty vaše argumenty, konkrétní fakta a konkrétní argumenty reagovat. Musí na ně reagovat konkrétně, ne jako, že zamítne jako povšechně nějak, že a tady námitky nebo připomínky této skupiny jsme nevyhodnotili s ohledem na nezbytnost hospodářského rozvoje hlavního města Prahy jako opodstatněné. Ne, musí reagovat konkrétně na vaši námitku a zase logicky a, jak říkají soudy, přezkoumatelně proti té
připomínce argumentovat. Já jsem tady z obrovského množství judikatury vybral dva judikáty, které jsou takové ilustrativní a kde právě nejvyšší správní soud, zjednodušeně řečeno, rušil územní plán nebo jeho část jenom proto, že obec, úřad a zastupitelstvo nedostatečně reagovalo na ty připomínky. Možná vám to přijde a myslím, že třeba v odborníkům v exaktních oborech, a já se do určitý měry nedivím, vám to přijde jako nějaká hra ze slovy nebo jako slohový cvičení, ale podstatou toho slohového cvičení je argumentace a to je v zásadě ta hra, kterou musíme hrát, pokud si chceme uchránit kvalitu prostředí okolo nás. Takže v tom prvním judikátu vymezili v územním plánu vlastníkovi nějaký pozemek jako veřejně prospěšnou stavbu a on proti tomu argumentoval, že někde jinde vedle poblíž jsou pozemky, které jsou vymezený jako zastavitelný a ten územní plán vymezuje ještě nějaký další. A vlastně se ptal v té připomínce obce, proč nemůže využít k té veřejně prospěšné stavbě ty už vymezený zastavitelné plochy. No a nedostal na to odpověď. Prostě vůbec jenom jako ze své arogance odmítla tu hru hrát a pak samozřejmě dostala od soudu za uši. A soud řekl, ta obec prostě musí odůvodnit, jaké zastavitelné plochy jsou dosud nevyužity, z jakých důvodů je nelze k nové výstavbě použít, proč právě ty pozemky toho jednoho nešťastníka byly vymezené a jiné, které se nabízejí, vymezené nebyly. Pokud ten připomínkář navrhne nějaké varianty, a zdůrazňuji, ale udělejte si sami, když píšete připomínky nějakou autocenzuru, navrhujte smysluplné alternativy, smysluplné varianty, tak pokud je navrhnete, tak ta obec potom zase na to musí nějak konkrétně reagovat. A tenhle ten typ argumentace, který se v té judikatuře objevuje, samozřejmě mnohem častěji za účelem ochrany vlastnictví, tak lze obdobně použít v případě, kdy podáváte připomínky ve prospěch ochrany životního prostředí, čili chráníte nějaký les, který je u vás, nebo nějakou prostě veřejnou zeleň a zjistíte, že metropolitní plán vám tam dal třeba tu plovoucí značku parkoviště nebo tam počítá s nějakou podivnou plochou, do které, když se podíváte do toho krycího listu lokality, tak zjistíte, že tam může být ledacos, tak argumentujte tím, že je to nepřiměřený zásah do té chráněné hodnoty, vraťte se zpátky tady k těm hlediskům, které jsem se tady pokusil ocitovat, jo, čili přírodní hodnoty v území, ochrana volné krajiny a jděte do toho prostě věcně. Soudy nikdy nepřezkoumávají nebo nenahradí rozhodování zastupitelstva prostě v tom smyslu, že by jako řekli a vůbec tady nesmí vymezit zastavitelnou plochu anebo a tady musí být jenom veřejná zeleň. To nemůžou soudy dělat, protože by porušili dělbu moci, ale to, co dělají a od čeho jsou, aby přezkoumali rozumnost a přiměřenost a možná bych řekl i poctivost argumentace té obce, aby vysvětlila, proč zvolí zrovna to řešení, které upřednostnila a proč odmítla nějaké rozumné námitky, protiargumenty, připomínky od nějaké fyzické osoby, vlastníka, spolku nebo městské části. Poslední poznámka, a já se omlouvám, já vůbec nestíhám čas a možná už tady hříšně přetahuju, tak poslední poznámka, poté, co tento podivný plán nabyde účinnosti,
tak ve lhůtě jednoho roku, aspoň pokud se nám zase nezmění zákonná úprava, tak ho lze tedy napadnout návrhem ke správnímu soudu. Tím příslušným soudem je Městský soud v Praze. Tím, kdo má to právo, právo teda podat ten návrh, je ten, kdo může tvrdit, že mohl být nějak zkrácen na svých právech, na což zase judikatura složitě vykládá, ale kdybych to měl zjednodušit, tak to mohou být zejména městské části, mohou to být vlastníci nemovitostí a mohou to být místní spolky. Tam v té kulaté závorce modře důležitý nález ústavního soudu, který dovodil, že spolky mají to právo podat návrh na soudní přezkum územního plánu. Veřejnost obecně jenom proto, že by tvrdila třeba dotčení na svých zájmech, ten návrh podat nemůže. Soudní ochrana je určená k ochraně práv, ne k ochraně zájmů. Pokud je o ty důvody, tak pokud pominu to, že samozřejmě můžete v tom návrhu napadnout rozpor územního plánu s právem v nejširším slova smyslu, tak ale to se moc nevyskytuje. To, co se tam často napadá a to, proč soudy pak leckdy ruší územní plány nebo jejich části, je buď to ta takzvaná nepřezkoumatelnost pro nedostatek důvodů, to znamená, že jste uplatnili nějaké námitky nebo připomínky a ta obec vám v podstatě v odůvodnění územního plánu na ně nereagovala. A nebo na ně reagovala jenom takovými obecnými formulacemi, že ty námitky byly shledány neodůvodněnými. Jo? Pardon. A nebo tam můžete argumentovat tím, když teda vůbec reagovala v odůvodnění, ale to odůvodnění není rozumné, nebo ten zásah je nepřiměřený a není dostatečně v územním plánu v jeho odůvodnění vysvětleno, že to řešení v územním plánu je nutné, že ho nejde nahradit nějak jinak a že není nepřiměřené, tak lze proti tomu argumentovat teda opačně. A jsou tam toto potom tak nějak jako zkoukne, zváží a jako rozhodne, že někdy to nepřiměřené je a že někdy to nepřiměřené není. Nemůžu dát bohužel exaktnější a jednoznačnější odpověď. Každopádně za ten pokus to potom stojí, pokud si zkrátka dobře někde chcete chránit pěkné životní prostředí anebo svůj majetek. Omlouvám se, jestli jsem přesáhl. Děkuji za pozornost a přeju hezký večer. Tak já moc děkuji i Petru Svobodovi za jeho poslední příspěvek. Je pravda, že toho času moc nezbývá. Máme 5 minut, musíme končit v 9 hodin. Takže rovnou vyzývám publikum, je tu prostor alespoň k jedné otázce, ideálně nějaké shrnující. Poprosím taky prezentující, aby se ještě alespoň na těch posledních pár minut posadili tady sem. Děkuji moc. A vidím tady dotaz ve 4. řadě, tak o něj rovnou poprosím. Dobrý den, já jsem Jiří Gebert, architekt, asi mě hodně z vás zná. A já mám dotaz k tomu, jak demografové přišli k tomu růstu počtu obyvatel města. Je tady nějaký element jako ekonomický, že z ekonomického důvodu by to mělo být, z demokratického, že budeme třeba se rozmnožovat, nebo je to nějaký dojem, že by snad bylo lepší, kdyby tady v tom městě bylo víc lidí. Já tady nevidím skutečně žádný jasný argument, který by nám vysvětlil, proč má ten počet obyvatel růst nějakým způsobem, když máme tady republiku, která nevyrostla ani o obyvatele za těch posledních 30 let, nebo marginálně, a že jenom proto, že by se do Prahy měli stěhovat lidi, protože se tady něco děje, no tak to je jistě otázka, která se dá řešit na mnoho způsobů. Takže se chci zeptat na to, jak jste k tomuhle tomu došli, to je první otázka. Druhá věc je, že se chci zeptat, jak se píše slovo miss match, protože jestli z toho píše miss a match, tak já rozumím tomu, že je to asi miss match,
jakože to nesouhlasí, anglicky se to přeloží. Že? A poslední otázka je, já jsem zástupce veřejnosti, který má tady těch 300 podpisů a chtěl by potom se zeptat, jak má teda postupovat, nebo jestli ty mám v kamenech spálit zase ty podpisy. Tak nejdřív bych se zeptal demograficky, aby mi někdo skutečně jasně vysvětlil, jestli jsou nějaká pravidla, jak lze říci, že se do Prahy vejde ještě jedno Brno, jak to kdysi říkal Koucký. Děkuji za dotaz. Velmi stručně, já nevím, hodnota orné půdy v Praze, myslím, že asi 12 000 hektarů nebo něco takového. Takže určitě by se sem vešlo. Zalidnění v Praze je asi 2,5 tisíce, já nevím, v Hongkongu, ve vnitřním městě je 100 tisíc, takže určitě se sem vejde spousta lidí, záleží na to, jak se to město bude stavět, ale k té demografii, to jsou velice přesné, takže úmrtnost vám spočítáme velmi přesně na základě úmrtnostních tabulek a vaší věkové struktury, takže to je velice kruté číslo. Porodnost víceméně je velmi, velmi jednoduše spočítatelná. Ta největší otázka je vždycky u migrace, ale z hlediska migrace tady máme dvě složky, které dlouhodobě vlastně plní nejenom Prahu, ale i celou Českou republiku. A to je mezinárodní migrace. My jsme dlouhodobě vlastně docela silná příjmová země z hlediska mezinárodní migrace. A v Praze dneska je odhadem asi pětina cizinců, bude to stále narůstat, takže to je jeden zdroj růstu. No a pak je vlastně celá republika je zdrojnicí vlastně vnitřní migrace, ta je velmi citelná a v posledních letech roste. Vlastně dneska se nacházíme možná v nejdynamičtějším období růstu v posledních, já nevím, 40 letech, co má Praha. Takže to jsou čísla, které se dá vlastně měsíčně sledovat ve statistice ČSU. K tomu slovíčku mismatch, nevím, můžeme si to najít, to asi bych nechal stranou. Předám panu Svobodovi pro tu druhou otázku s tím házením do koše. Já odpovím drsně, ano, bohužel budete je moc hodit do koše, ale budete moc podat připomínku, kterou budou podávat i vlastníci. A já si domnívám, že je šance, že judikatura potom to bude vykládat tak, že budete mít i právo podat návrh k soudu. Tam si myslím, že ta judikatura jako bude respektovat tu kontinuitu zákonní úpravy. Ale nový stavební zákon je jako drsnej v tomhletom směru a prostě nezná zástupce veřejnosti. A takže námitku už podávat nebudete, ale myslím si, že tam potom to právo návrhu k soudu bude, pokud už vlastně jste ty podpisy získal za toho starého stavebního zákona. Tak ještě můžete nechat, tak ještě možná nějaký úplně poslední dotaz se nám tady ještě vejde. Možná, když tak někomu jinému bylo fajn dát prostor, když máme tak málo času, ale děkujeme za ty první dva dotazy. Tak tady paní ve druhé řadě. Tam asi, myslím, můžu doběhnout pohodlně. Jiří Horský, dobrý den. Tak já jsem teda především nadšený tou obrovskou prací, kterou předvedli experti a mrzí mě, že vlastně ta diskuse, která je možná velmi významnou součástí téhle akce, je nulová. Takže jestli Arnika nedokáže zpracovat nebo připravit nějakou formou pokračování, aby to nezapadlo jako monology, který nás 30 si odnese do svého občanského života. Děkuju. Tak odpověď na tento dotaz možná bude od Arneky potom ještě následovat. A teďka dám prostor pro ten ještě poslední dotaz. Dobrý večer, Petra Reichertová. Chtěla jsem se zeptat, my jsme teď měli zkušenost s karanténou, s covidem a lze předpokládat, že takovéhle, nechci říkat slovo příležitosti, ale že prostě takovéhle výzvy budou následovat, že to není naposled, co se setkáváme s něčím takovým.
Tak jestli nějakým způsobem demografové a územní plány reagují nebo už plánují reagovat na tuhletu situaci, protože se ukázalo, že třeba těch dostatečných velkých veřejných prostor a velkých parků, kde by město s tolika obyvateli mělo možnost nějakým způsobem se realizovat, když nemůže nikam cestovat, nemá vlastní zahrádky, ty známé oblasti jsou přetížené, tak jestli už se přehodnocují územní plány u nás anebo i jinde a jestli demografové v této věci budou dávat nějaké doporučení. Já jenom stručně, demografové nemají na to naprosto žádný vliv, jo, jak jsem tady se snažil objasnit, ale ty trendy, které jsou, dejme tomu, v růstech cenách nemovitostí nebo i v preferencích bydlení, jsou jednoznačně vlastně odstředivé. To znamená, jak transformace chat a chalup, což je typický pro českou společnost, tak vlastně narůstající ceny bydlení za městem, což vlastně ten metropolitní plán i dost podporuje, protože tohle nijak nereguluje. Takže, ale jinak my nemáme žádnou rozhodovací jaksi pravomoc na žádném plénu moc. Já jsem nemyslela, že máte rozhodovací pravomoc, ale mluvil jste o těch psychických problémech, třeba co lidé mají, pokud je velké nahloučení, nahuštění obyvatelstva. A teď se nám to ukázalo, že vlastně nestačí ty naše lesy a parky kapacitou, takže jestli právě se ozvete nějakým způsobem, že je potřeba přehodnotit zastavování zelených ploch a v tomhletom smyslu upravovat ty územní plány. Já teda si můžu, samozřejmě územní plánování nástroj. Jako je nůž, nůžem si můžete ukrojit chleba nebo si můžete uřezat prst. Jo? Čili to územní plánování dělá to, jaká je politická poptávka. A ta politická poptávka po tomhletom určitě, teďko jestli zvláště si zažijeme další vlnu covidu, tak myslím, že už bude velice silná a že bude daleko obtížnější prosadit rozvoj na úkor nějakých zelených rekreačních ploch. Jo? Ale to územní plánování prostě dělá jaká je objednávka. Takže já si myslím, že to je role vlastně nás všech, abychom se teda těmhletěm pokusům bránili. A myslím si, že ta situace bude teďko pro ty, kteří budou protestovat proti vlastně zastavování těch nějakých prostor, které mohou sloužit pro nějakou rekreaci, takže že ta pozice bude daleko silnější. Existuje o tom už poměrně košatá debata, tedy samozřejmě v té akademické sféře jako evropský. U nás se o tom zatím moc nemluví. Zatím jsme prosadili pouze to, že se jeden takový text objevil teda v překladu v územní rozvoje urbanismu. Já moc děkuji za všechny ty otázky a odpovědi. Bohužel opravdu musíme končit, ale na jaře bude mít Arneka prostor v městské knihovně. Bude tady celý další cyklus věnovaný bydlení, ale i v rámci tohoto cyklu se bude dát navázat na ten dnešní večer. Bude to tady opět ve spolupráci Arneky, městské knihovny a taky ještě Sociologického ústavu Akademie věd. Ještě jednou moc děkuji všem dnešním účastníkům debaty. Snad se s nimi možná ještě uvidíme znovu, tedy na jaře. Děkuji vám všem a poprosím vás, pokud jste se zapomněli zapsat při příchodu, tak ještě vedle vchodu je stoleček a učiňte tak, prosím, teď. Díky moc. Mějte se hezky.